anebo... Nebo tam nahoře v té stůle. To jsou oni, to jsou oni, potkali jsme teď proti sobě. Roadblock? Mě zablokovat. Můžem. Cizo tady. U toho sloupu. Tady jedou už. Zastavili, vole. Zablokuj to. Já je nevidím, vole, přes ty vaše niky. Jsou přímo před náma. Jsou tam, přímo před náma. Mě chtěj projet. Kontrola papíru, dokumentace, vystupte si řidiči. Vypněte bot. Dokumentace. Tor, ukažte doklady. Vy máte nevi... Pane bože, tady řídí někdo neviditelný. Jak se řídí ze spolu? Hej, kámo, tady nějaký kámoš? On má baryta, vole, tady na mě zautočil do prdele, co to je? Já se, nevím. Já jsem si myslel, že to je někdo z vás, tak jsem po něm nestřílel. Ty krávo, do prdele. Vezmi ten baret, hovrane. Beru, beru. Běží další. Tak, pánové, pánové a dámy. Namátková kontrola řidičů, jestli nepašujete nějaký ošklivý věci. Hovna z města. Lebo není rozumět tě vůbec. No, ono totiž přijdou hovna. Ty vole. Tak čau. Hej, tak čau, reč. Kontrolu odlož. Tu kontrolu bych odložil. Já jsem si prdel. To si dáte kocine. Ty vole, kolik jich běží. To si... Ne. To tady vylezlo z tý uličky, ty vole. Cizo, vidíš, to je u tebe před barákem. Nino, nechoďte před ty dveře. Jděte to od těch dveří okamžitě. To je skýzou. Ej, to soupem, to jsem tobě mám střílel. Děláte si jem někoho. Chlapi, v pohodě už, můžeme jít von? Jste živý, jo, jste, jo, jste, jo, živý. Jo. Jste živý. Boha. Že byli jsme. To jsme to tu prehliadku jsme mohli spravit a ďalej, ne? No, no pohled, to už je trochu pozdě. Se nám to vymklo z... Rukou, tam, ale možná se ještě kde pod kontrolou. On, žádný strach. On to tam zkazil. Dobře, čo mám vyhodit věci, alebo čo? Jak ne, to ne, ne, ne. Vůbec. Ne, to mělo by jen tak pro prdel. Ne. Však vidím, že pro prdel, ty kokos, ale my už jsme raz kapali v jednej militárke, už stačí. Ne, my jen tak já už sa bojím tých zombíkov, ty kokos, já už to radšej zrážam. Ale bej tebou do těch zombíků moc nenarážím, kvůli tomu, že si tam ničíš potom hlavnič a pak ti může pouknout ten motor. Hej, vím, no, však už jsem došel. Na, jsem na to došel, no, jak to funguje. No dobré, tak čo teda, jak? No. Tak auto je odemknuté. Ono se to trochu posralo. Ale tak kdo by čekal, vole, že tady zastavíme a běží na mě borec, co vypadá úplně stejně jako my všichni, vole. Jako to prostě, a nejenom mě začne mlátit, vole. To jako, to jsem nečekal, vole. Do prdele. Já nemám náboje, takže...